Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je troška týče do otázky a my dneska jdeme máme tady navštívovat auta. O čem jsme se včera bavili? Nevíte. Počkejte zase, kámo. Beťarsky. Presne rieši to auto, potrebujem nový iPhone. I hneď. 11 pročko. Dobre, to vyriešime cez Swapy. Ty ich nepoznám. Dá sa na nich spolahnuť? Swapy je bezpečná online platforma s 12-mesačnou zárukou. OK, dôverujem ti. Čakám. To už je štvrtý tento mesiac. Počúvaj, ten telefón je určite používaný? Vyzerá jak nový. OK lidi, takže jsem tady a byl trošku výpad. Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days? I need my dress now! A ona se obvědá. That's fine. No, to je. No, ale máme město. Kámo, takové štěstí. Ty vole, mám jsem umřel. Báby jeny. Bába ještě to zkazila. Ha, a ty máte tepko. Třeba, ale he. Jo, tak ona se... Jo, teď to má. Ty ho takhle... To bude pěk. To bude pěk. Víte co, my tu pasti... Co tady půjde? Tak tam hodíme tu pasti.
Tady byla. Já tady je. Já už... A tady to je. Tady to je ten zakopaný pes. OK. Tak jo. OK, no. Jo, lidi, já vám řeknu za sebe. Vy? To vy. Tady byla to určitě. A my prosím tady. A tu už máme. Ty vole! Žilko, kávo. Nemusíš mě furt... Kde to? Tak já chodím všude. A to lepí. Ale my potřebujeme kavice... Nemůžu pít ty kavice, kde? Tak. Já jsem pak ještě nezapomněl. What should I wear to the masquerade? Tam jsou ty včely. Of course, I can look good in everything. Ano, ty včely v opatrně. Když já nemám rukavičky. A kde je vemu? Hledám rukavičky. Kde je ten zebřík? Ty vole, pět spát! Oby. No. Takže lidi, až najdu rukavičky, tak se vám zase ozvu. OK, vidíte, že po několika letech oni jsme na 4 ty rukavičky, já už je mám teda na sobě. Ale našli jsme je, a jsem za to rád, takže jdu teda, to co jsem předtím šel. Takže tak. Jau. Jau do pěta. Počkejte zase. Paky. Tak já. Jo, to ale. Tady nechci. Ty vole. Tady. Ne. Taky ne. Tady. Tohle. Tak. A toto. Já ty včely. Máme to zví. Neskočíme. Tak už neskočíme. Musíme jít tam. Fajně, že jsem měl dělat. Počkejte. Okamžitě jsem zpátky. Tak, učitelka tam jde. Tak. Takže... Aha. Tak. Taková. To je za ty včely. Pohodíme. Jdeme si plně. Mám je.
Dá, to bude plňou. To je jak... A tohle, on je prosím, čaté. Tak, tak. Louka. A dá. Tak, počkáme. OK, tak teď jsem dělat na to já. Okay. Okay, then. All right, here we go. Kámo. Já vám děkuju, že jste se sledovali tenhle díl. Ale nebojte, bude další, protože já mám zaplaceno. Takže... Nebojte se. Že pro vás nebudu točit skatey, či budu. A nebudu to málo. Mám točit zaplacené toto. Toto ty dvě tyhle dovolené. Takže tak. Jo, takže. Takže jo. Takže mějte se tu hezky a čau, u dalšího videa. Čau.